Kapačka jdou vzadu, pando. Hop. Byli jsme se podívat na jednom ze speciálních brankářských tréninků, kde se piluje hlavně technika a věci, na které se v tom běžném tréninku s mužstvem nedostane. My vlastně máme tři kategorie brankářských tréninků, přípravku, tam se věnujeme hlavně bruslení, a pak žákovský kategorie, tam řešíme základní zákroky a techniku jejich, a tady v dorostech, v juniorech už to posouváme dál. Brankáři rozhodně nejsou v hokejovém kladně slabinou a velký podíl na tom má trenérská dvojice Marcel Kučera, Radek Jirátko. A nejen je potěšila nominace gólmanů Jiřího Švihálka a Dana Vladaře do reprezentačních výběrů do 19, respektive 17 let. Ty kluci, o kterých jsi mluvil, jsou pracovití, dělají na sobě, je to pro ně odměna, samozřejmě já to beru taky jako odměnu. Jirka Švihálek zaujal veřejnost i zákrokem proti Jardovi Jágrovi. Doplnil bych ne zákrokem, ale zákroky, tam jich bylo hodně. A Jirka je právě výborný v tom pohybu z bezprostřední blízkosti, má rychlé nohy a je schopný rychle reagovat. Dan vyniká svojí soustředěností, nechtěl bych vytahovat jednu z věcí, prostě ta jeho komplexnost dává tomu týmu pocit jistoty. Nutno ještě zmínit, že tréninky s A-mužstvem nejsou pro mladé brankáře jen motivačním zážitkem. Některé věci, které jim v jejich kategoriích procházejí, a já je na ně upozorňuji, tak na tréninku s Ačkem se odhalej. Já všechny ty kluky sleduju a učím se od nich a kluci mi tady hodně pomáhají, jako Cigi, Cháby či pan Kučera mi dávají hodně. Já si myslím, že to jsou výborní trenéři v Ačku i ve starším, i v juniorech jsou všichni dobrý trenéři a všichni nám se snaží co nejvíc pomoct. Nakladně vyrostl nejvíc dobrých hokejistů, tak doufám, že budu mezi nima. Tak Dane, doufáme s tebou a věříme, že golmani budou dál úspěšně jistit rytíře, jako tomu bylo doposud.